Milí studenti, v tuto chvíli přecházíme k pohonům se stejnosměrnými cizebuzenými motory. Zopakujme si nejdříve, co o těchto motorech víme z elektrických strojů. Tak, jaké máme náhradní schéma? Stroj se skládá z kotvy, kterou značíme takto kroužkem a zde naznačujeme kartáče. A tato kotva vlastně je zdrojem indukovaného napětí UI. O tom se budeme bavit později. Vodiče té kotvy mají svoji indukčnost, kterou značíme L s indexem A, a pochopitelně mají také svůj odpor, který značíme R s indexem A. To znamená, celkové náhradní schéma toho kotevního obvodu máme zde a prosím pěkně, důrazně rozlišujte mezi indukovaným napětím do kotvy, které vlastně naměříte mezi kartáči té kotvy, a napětím svorkovým, které naměříte na svorkách stroje. Tak, budeme dále předpokládat, že kotva se otáčí úhlovou rychlostí omega. Aby se do té kotvy mohlo indukovat napětí, tak ty vodiče se musí otáčet v magnetickém poli. A teď existuje několik způsobů, jak to magnetické pole vytvořit. První způsob je vlastně pomocí elektromagnetu. To znamená pomocí dalšího takzvaného budícího vynutí, které tedy průchodem proudu vyvolá ten náš požadovaný magnetický tok. Tento způsob se používá hlavně u strojů velkých výkonů. Jeho výhodou je tedy relativně nízká cena a poměrně dobře se tedy osvědčil pro zvláště největší výkony. Existuje ale i druhá cesta, jak vytvořit magnetický tok bez potřeby průchodu proudu, a to pomocí permanentního magnetu. Takže tento druhý obvod, který je budící a představuje takzvané budící vynutí, tu vlastně nemusí být. Já ho dám tedy do modrého takovéhoto popisku a napíšeme, že lze nahradit permanentním magnetem. Tak, pokud ale to budící vynutí zde máme, tak musíme vědět, jak se chová z hlediska elektrotechniky. Jde vlastně o indukčnost a sériový odpor. RF je odpor toho budícího vynutí a LF je indukčnost toho budícího vynutí. V praxi bývá indukčnost budícího vynutí podstatně větší než ta indukčnost kotvy. Tak, ale znovu říkám, ne u všech strojů toto budící vynutí musí být. Řada strojů je v současné době nabuzena permanentními magnety. No, já jsem se tady zmínil o té kotvě a o indukovaném napětí. Určitě víte, jak se toto indukované napětí spočítá. Takže o tomto indukovaném napětí mluví takzvaná napěťová rovnice, která říká, že indukované napětí je rovno součinu takzvané strojové konstanty magnetického indukčního toku, který vyvoláme buď budícím vynutím nebo permanentním magnetem, a úhlové rychlosti toho otáčejícího se rotoru. Samozřejmě ten stroj vyvozuje také točivý moment, takže kromě úhlové rychlosti se tou hřídelí přenáší i točivý moment a ten se počítá z momentové rovnice, která nám říká, že točivý moment stroje je roven součinu strojové konstanty, upozorňuji, že tyto dvě konstanty jsou stejné, magnetického indukčního toku a proudu. Tak, asi víte, že ten stroj může pracovat ve dvou režimech. Nám je nejbližší motorický režim. V motorickém režimu tedy protéká proud takovým směrem, aby ta kotva byla v režimu spotřebiče. To znamená, zde teče proud takto. Pak je kotva v režimu spotřebiče a jedná se o motor. V případě, že by tekl proud obráceně, tak by se jednalo o generátor. Milí studenti, a to asi víte, ale my si musíme vzít jeden režim jako výchozí, protože v dalších rovnicích, které poznáme, budeme tedy odlišovat směr proudu znaménkem a teď se musíme rozhodnout, zdali v režimu motoru bude kladný směr proudu anebo v režimu generátoru.
Tak v současné době se ty stroje vyrábí hlavně jako motory, jako generátory pracují při elektrickém brzdění, ale není vlastně tento režim jakoby výchozí. To znamená, není hlavním účelem stejnosměrného stroje vyrábět elektrickou energii. Z tohoto důvodu já si tedy jako výchozí režim zvolím motor a od této chvíle budu značit tuto orientaci proudu kladnou, čili pokud bude proud kladný, tak stroj bude v motorickém chodu. Pokud přejde do režimu generátoru, tak vlastně proud bude záporný. Tak, takže jenom dodáme, že od dalšího výkladu počínaje kladný směr proudu bude v režimu motoru. Pokud tedy stroj bude odebírat minus 3 ampéry, tak je jasné, že půjde o generátor a ty 3 ampéry vlastně dodává na stranu zdroje. No, rovnice máme, popis máme, ale určitě se vám to zdá složité. My budeme se dále zabývat ustáleným stavem. A ustálený stav nám mnohé zjednoduší. Uvědomte si, že v ustáleném stavu je vlastně proud roven konstantě, to znamená časová derivace proudu dI podle dt je nula a tím pádem napětí na všech indukčnostech jsou nulová. To znamená, všechny indukčnosti, které mám v obvodu, můžu nahradit zkratem. Jak jsem už říkal, tak budící obvod dále rozebírat nebudu, ale budu se zajímat o ten obvod kotevní a můžu zde vlastně tuto indukčnost LA jakoby vynechat. To znamená, to náhradní elektrické schéma se potom velmi zjednoduší a půjde o jednoduchý obvod, kde máme tedy pouze kotevní odpor RA, ten zůstává. Indukčnost nahrazuji zkratem, protože je na ní v ustáleném stavu nulové napětí. A kotvu si představuji jako zdroj protinapětí o velikosti K phi omega. Takže zde máme indukované napětí, jak jsme už říkali, K phi omega. Zde máme svorkové napětí U. No a jelikož jsme v režimu motoru, tak proud nám teče tímto směrem, to je vlastně výchozí úvaha a toto je elektrické schéma stejnosměrného stroje s cizím buzením, respektive jeho kotevního obvodu. Tak, určitě vidíte, že vám to připomíná základy elektrotechniky prvního ročníku. Je to vlastně obvod se dvěma zdroji, velmi jednoduchý. Takže můžeme pro tento obvod napsat druhý Kirchhoffův zákon. Zde bychom tedy napsali asi minus U, obcházíme smyčku. Zde nám vzniká úbytek napětí RA krát I, takže plus RA krát I plus to naše indukované napětí K phi omega je nulové. A všimněte si, že vlastně proto svorkové napětí, které máme zde, vyplývá tedy, že U se rovná K phi omega plus RA krát I. Tak, zatímco tato rovnice vyjadřovala napětí indukovaný, vidíte tady to UI, tak tato druhá rovnice již vyjadřuje napětí svorkový. Ano, takže toto U je napětí na svorkách toho stroje. Pochopitelně se bavíme o ustáleném stavu. Proč to děláme? Děláme to proto, abychom mohli vyjádřit mechanickou charakteristiku toho stroje. Takže tato rovnice pro svorkové napětí bude výchozí úvahou pro další počítání mechanické charakteristiky. Tak, já budu pokračovat tedy sem. Mechanická charakteristika. A uvědomme si, co to je. Mechanická charakteristika jakéhokoliv stroje vyjadřuje závislost úhlové rychlosti rotoru na jeho zatěžovací momentu a pochopitelně zde dodáme, že v ustáleném stavu.
To znamená v případě, kdy všechny proudy a napětí jsou konstantní. Tak, z čeho vyjít? Asi tušíte, že nám nezbyde nic jiného, než vzít v potaz tuto rovnici napěťovou a už dříve zmíněnou rovnici momentovou. Takže já zde zvolím jinou barvu, protože tu charakteristiku budu teď odvozovat. Takže například zeleně. A zeleně si přepíšu rovnice, které budu potřebovat. Takže je to rovnice pro svorkové napětí K fi omega plus Ra krát I. A je to rovnice pro moment M se rovná K fi I. Tak. Všimněte si, že úhlová rychlost se objevuje v první rovnici, to znamená odsud můžu vyjádřit úhlovou rychlost omega. Tak, možná to uděláme ve dvou krocích, nejdříve vyjádříme tedy k fi omega, což je u minus ra krát i, a teď vás určitě napadne podělit tím členem k fi, čili z toho dále vyplývá, že úhlová rychlost rotoru bude zlomek a zde máme U méně Ra krát I a vydělíme tím členem K fi. Tak, jsme, tak bych řekl, v půli cesty, protože úhlovou rychlost sice vyjádřenou máme, ale všimněte si, že nikoli v závislosti na momentu. Zde se tedy neobjevuje moment toho stroje, ale máme tu proud. Takže žádný problém, proud a moment jsou spolu svázaný touto momentovou rovnicí. Takže tento proud vyjádřím pomocí momentu, takže odsud mi vyplývá, že proud se rovná m lomeno k fi a takto vyjádřený proud vezmu a dosadím sem. Takže úhlová rychlost rotoru se tedy bude počítat jako u méně Ra krát M lomeno K fi. Teď jsem pouze dosadil za ten proud, ale to celé ještě musím dělit K fi. A po velmi jednoduché úpravě můžu rozdělit na dva zlomky. Dostanu, že je to U lomeno K fi méně moment krát. A všimněte si, že tady se objeví ten člen k fi to celé na druhou. Takže zde bude Ra lomeno k fi to celé na druhou. A milí studenti, toto už je vlastně rovnice celé mechanické charakteristiky. Tak, pokusme se ji nakreslit a pokusme se ji teď diskutovat. Řekněme si, jaký má význam. Tak, první člen nezávisí na momentu. To znamená, bude-li zatěžovací moment nulový, tak vlastně úhlová rychlost toho rotoru bude rovna U lomeno K fi. Takže tento první člen má význam úhlové rychlosti na prázdno. Můžu tedy zavést omega 0, což je úhlová rychlost nezatíženého rotoru, a ta se rovná poměru U lomeno K fi. Druhý člen je přímo úměrný momentu, takže je to vlastně moment násobený nějakou konstantou a odečítá se od členu prvního. Když bych to přirovnal velmi jednoduše k matematice, tak vlastně omega je jakoby y, toto je konstanta, takže třeba 5 méně, moment představuje jakoby x, je na vodorovné ose a tady je zase nějaká konstanta. Čili je to rovnice typu y se rovná 5 méně 2x a určitě víte, že jde o skloněnou přímku. Takže v tuto chvíli si můžeme nakreslit graf té mechanické charakteristiky. Tady máme úhlovou rychlost, tady máme moment. No a zde budeme mít tedy úhlovou rychlost omega 0, což je to naše U lomeno K fi. A to je tedy úhlová rychlost na prázdno, se zatěžováním otáčky lineárně klesají. A naopak, všimněte si, že když se vlastně obrátí směr momentu, respektive směr proudu, tak tento druhý člen bude záporný. To se týká generátorického chodu, takže vlastně tam bude úhlová rychlost rotoru větší, než je na prázdno a bude protažená takto. Takže zde máme oblast motoru,
Zde máme oblast generátoru, kterému se také někdy říká dynamo. U stejnosměrných strojů je speciální název dynamo pro generátor. Milí studenti, určitě vidíte, že se tady trošinku rýsuje i oblast brzdy. Já bych jako matematik mohl tu přímku protahovat do nekonečna, že ano? Takže zde by byla jakási obdoba brzdy, kterou znáte z asynchronního stroje, ale já ji záměrně nekreslím. Já ji takhle sem jenom poznamenám, že to je brzda, ale vůbec po vás nechci, abyste se ji učili, protože do oblasti brzdy se v reálu tyto stroje nedostanou. Uvědomte si, že ta charakteristika je skloněná zpravidla velmi málo a ty momenty, které stroj je schopen dát, tedy při přímém připojení na síť, by byly značné a ten stroj by se poškodil. Takže my musíme respektovat fakt, že vlastně z konstrukčních důvodů nemůžeme přesáhnout určité momenty a vlastně nemůžeme samozřejmě uvažovat přímku jdoucí od minus nekonečna do nekonečna, ale pouze zde máme nějakou pracovní oblast, ve které ten stroj nepoškodíme, a brzda zpravidla v té pracovní oblasti zdaleka neleží. Všimněte si, že i bod, který by vlastně odpovídal záběrnému momentu, už je u většiny strojů mimo tu pracovní oblast a u většiny strojů tedy musíme ten záběrný moment nějakým způsobem omezit. O tom se pobavíme později, ale záběrný moment by zde byl, ale u většiny strojů vlastně leží mimo dovolenou pracovní oblast. Tak, záběrný moment byste určitě dovedli spočítat z té mechanické charakteristiky. Uvědomte si, že záběrný moment je vlastně moment při nulové úhlové rychlosti, čili vzali byste si tento výraz u lomeno k fi minus m krát r a lomeno k fi to celé na druhou, položili byste ho rovnou nule a ten moment by vlastně měl význam momentu záběrného. Tak, toto je mechanická charakteristika stroje, asi ji znáte, je tedy přímková. Samozřejmě zde existují nějaké rozdíly, teorie, realita. V reálu se musíme uvažovat reakci kotvy a podobně. Tak, takže ta charakteristika může být mírně deformovaná, ale tím se celkem zabývat nebudeme. Pro nás ta mechanická charakteristika bude důležitá pro vysvětlení řízení tohoto typu stroje. Tak, ale v tuto chvíli asi výklad ukončíme. Chci, abyste znali rovnici i graf té mechanické charakteristiky a věděli, jakým způsobem se odvodí. Takže připomínám zde tedy hlavně náhradní schéma stroje v ustáleném stavu a připomínám zde obě tyto rovnice, to znamená rovnici pro indukované napětí, moment a z nich odvozenou tedy mechanickou charakteristiku. Milí studenti, prosím, tuto mechanickou charakteristiku si zapamatujte. Tak. Děkuji vám v tuto chvíli za pozornost.